jsme dorazili na tohle místo. Je to kousek za městem Pinamalayan. Tady s manželkou od policisty. S mojí ženou, s jejich tříkolkou. S naším prskoletem. A půjdeme tady na střelnici si zastřílet z 9, no. Tak uvidíme, jestli to bude 9, jestli to bude něco i víc. Já doufám, že jo. Tady si zastřílíme s místním policejním sborem. Je tam docela dost lidí, což je tady zajímavý. Tamhle sedějí bokem, hromada lidí si se koukají na to, jak se střílí. Kozičky venku, kluci. A tyhle ty strašné stroje. Šikolky. Teď čekáme, než to tam zařídí, půjdeme dovnitř. Za kulku chtějí 25 pesos. Jsme si objednali 100 nábojů za 2,5 tisíce pesos. A uvidíme, co dostaneme. Jestli třeba cheesy, anebo jestli střílejí jinýma značkama. Tak, ptal jsem se radši, jestli můžeme s kamerou. Prej, jo. Tak se jdeme mrknout. A radši jsme si vzali helmy, protože to jsou policajti. Nikdo nechce provokovat, že jo? Střelnice. Aha, tak tady jsou střelecké závody. Evidentně. Jsou tady závody. It's a competition. No, hromada lidí, střílí se. I'm okay. Tak, tohle to bude naše místečko na střelbu. Se připravuje, všude jsou terče. Máme tady na kratší vzdálenost. Trošku dál. A tady dozadu ocelový terče. Vzadu byly kozy ještě, museli jsme je odehnat, aby jsme je nepostříleli. A uvidíme. 100 kulek, to bude střílet docela dlouho, bych řekl. Musíš zamávat. Je tady new blogger. Stydí se. Tak uvidíme, jsou tady i záchodky. Všichni se nějak přesoudou a doufám, že nebudou chtít koukat na mě. Tady je taková lepší střelnice. Nějak s tou bezpečností to tady nepřeháněj. To je sranda. Ale vypadá to, že teda budu střílet jenom čistě z krátké zbraně. Nic velkého to nebude. Škoda. We bring something like that, so. You have that? I have Okay. normal glasses, it's okay, ne? Okay. Takže mám brýle, jsem dostal. Okay. Kulky. Beretta. Pietro Beretta, okay. From Italy. Beretta 9. 9 mm. Tak uvidíme. Is it live? No, it's not live, but Not live. it will be. Hello? Later on the YouTube, maybe. I'm so glad to meet you, my friend. Let's see, hopefully we will not shoot each other here.
Low? I hit only twice, maybe. Another one. Not bad. Very good. Další část našeho střeleckého výletu je tady kousek od města Glorie. Jsme na narozeninách naší kamarádky, její dcery, 7letý. Vypadá to spíš jako svatba. Tady se to bere trošku jinak, no. Ale mají superový dvorek. Kousek odsud jsme pořídili pozemeček podobnej. Ayan. So, kahit naininitan o nababalasan, tuloy ang laban, tuloy ang ating program. Ano po? So, again, our 7 gifts. We present to starting with, rather, Mr. Gillian, Miss Gillian Ayesha Privado. To go. Andyan po Volaj nás, máme tam jít, tak jdem. Mají to i s moderátorem, všem. Na to, že ty baráky nemají ani vomíčku, jak je to brutální. Tamhle sedí. Picture po. Ayan. So, thank you so much, Miss Gillian Ayesha. And now, we proceed to Caitlin Kaylee Manlagi. Máme si dřepnout a najíst se. Manlagi. Nandyan po ba si Okay, so dahil wala pa si Tita, Hostitelka v bílých šatech. Proceed tayo kay Tita Merochelle Cazoli. Ayan si Tita. Stal jsem vodu. Tita, ito po o. A
postupně se tady chodí, střídá se u stolu, jí se, Happy birthday, April. pak se zase pohybuje. Mag-aral kang mabuti at sumunod ka sa mga parents mo at naway bigyan ka ni Lord ng Že oslavenkyně se jmenuje April Kyle. April Kyle. Alright. Thank you so much, Tita Marigel Herzoli. And now we proceed to Tita Eileen Herzoli. Ayan po ba si Tita Eileen? Se jdeš nacpát, dostaneš zabalený talíř, aby se nemuselo mít. Alright, thank you so much, Tita Marigel Remoni. Once again, our 7 gifts, may I request po na pumunta po kayo dito sa unahan para po sa ating group picture. Starting with Miss Gillian Ayesha Privado, Miss Catherine Gilman Lambio, Tita Renee Herzoli, Tita Marigel Herzoli, Tita Eileen Herzoli, Tita Emma Kalinazan, and of course, Tita Marigel Remoni. Thank you so much po sa bubuo ng Tady je nějaká dobrota. Uvidíme. What is this? Caldereta. Caldereta. I'll take care of you. I can? Of course. Tady se vezmeme teda jedno klepeto. Alright, sa lahat po ng bibigyan nandyan, nasa lahat po kayo, open pa rin po ang ating buffet. Oh, lechon. At yes, ready po ang ating 7 fulfillment. Ahuli kita doon. Lechon dodoj. Máme si kus panenky. Ayan po, atin naman po ay matutunghayan natin ang hinandang kutilyo ng ating mga... Oh my. Tady a ještě si dáme trochu manktoma. Ano? Okay. Už došla, tak So, se mamaya dá. pala po natin mapapanood ang kutilyo ng mga kids. Sige, sige. Yun, Go sit together. Nové žranice. Tak, naši kamarádi. Dito ang harap. Paano ba? Budeme se spát. Dito tayo. Saan ba Maybe I need super water. Bubuka ang bulak Like big glass. Ito talaga ang laruin natin. Okay, Nebo chcípnu žízní, už to nedávám. Dito ka, sa kabila. Ang Jdem na ganda to. naman itong mga ito. To the nose before Sandy, take a video of her. they can say I lost my sleep. They can say I lost my mind. I don't care, I say a million dreams keeping me awake. I think a book of work can be a machine of glory. But a million dreams for the one gonna make. Wow, ang napakagandang boses. Talagang nung kumakanta ka, natulala na ako eh. Saka ito nagmana sa nanay sa tatay. Kayo ka nagmana? Sa lola. Talagang napaka-talented ng mga lola at lolo ng ating debutant. Sobrang galing. Ayan, Ito sa sa- lahat po ng bisita pa natin. Nejaká polární dyan, liška. Open pa rin po ang buffet para sa inyo. Sa lahat po ng nagugutom, nagugutuman, pwede pa po yung bumalik-balik sa ating buffet dahil yan A je to tady hezký. ng ating debutant. Tamhle se válí další pes, těch psů tady je. Once again, toto. maraming salamat po. At pinauuna Ale opravdu po super, mají tady jen pár baráčků, na kayo ay makasunod daleko od sebe. hapon na ito. And now, we proceed again to our program. Tady by to chtělo fakt si pořídit pozemek a postavit si nějakou boudičku.
bylo super. Party furt probíhá, bude hodně dlouho, postupně tam nosí lidi dárky pro slavenkyni, mají svůj vlastně nějaký program, se furt zpívá, hrajou hry, děti dostávají různé věci. Jo. Tady je bake. Klasika jako ve všech zemích, kde je hodně teplo, jak jsou vyzáblí. Ale lidi je tady jak na Václaváku. Těch kokosáků všude je úplně brutus. Alright po, para po sa ating 7 bills. Kanahin natin si Ninang Josephine Palacino. Ay, si Madam. Madam! I'll be a shelter through the wind and the rain and we'll rest from the clouds. Až to rozplakalo moji ženu. Mají to hezký program pro děti.